Dobrý den, dovolte mi, abych vám popřál krásné Vánoce. Jako novinku do příštího roku a novoroční dárek jsme si pro vás připravili autorská čtení na Pražské náplavce, která se budou odehrávat v kopce číslo 17. Velmi mě těší, že Pražanům pravidelně nabídneme moderované a komentované čtení a navíc debatu s vybranými známými osobnostmi. Vše se odehraje na hořejším nábřeží, tedy na smíchovské straně Pražských náplavek. Přestože je toto místo někdy tak trochu neprávem ve stínu protějšího břehu, naši pozornost si určitě zaslouží. A věřím, že díky propojení kulturního programu a kultivovaného veřejného prostoru zde Pražané zažijí mnoho příjemných a inspirativních chvil. Odborným garantem tohoto programu je ikona české literatury Michal Vývek. 4. února proběhne první autorské čtení se známou českou spisovatelkou Alenou Morštajnovou. Budeme moc rádi, když dorazíte.